Já jsem přišla, abyste si osladil život. A kdybyste byl nervózní, tak už si můžete dát teď. Výborně, děkuju. No ale vy byste chtěla být vlastně herečkou nebo modelkou, nebo čím byste chtěla být? No, tak já bych chtěla být herečkou. Tvoje pery, bosky! Já jsem ti věřila, jenže teď je moje srdce stěžila, proto nekoukej tak na mě. To byla moje první láska, taková dětská ještě. No kdy to, a kdy to je? To je nedávno, tenhle ten love story. No. To je loni, ne? No to není loni, to byla taková ta moje úplně taková ta první láska, ta dětská. A to já bylo, myslím to video, bylo, to love story? No a to bylo ve 14. No tak před loni. No. Ahoj, už víš jak na kluky? Přiznejme si, že to s nimi mnohdy velice složité. Dokonalý návod na to, jak získat kluka, nikdo nezná. Ale díky elektronické knížce s názvem Jak na kluky můžeš získat plno skvělých rad, jak kluka oslovit. No jako já miluju nakupování. Jo. Patří mezi mé nejoblíbenější koníčky. Jo. Ano. No, co peněženka, co peněženka? Jako taky trošku limit. No tak peněženku zatím mám. Ta drží. To je hlavně. A v ní musí být nějaký bankovečky, že jo? Ano. A ty tam dává kdo? No já. Vy? No. A odkud? No to, co si vydělám, tak to si dám do peněženky. No ale jak si vyděláte? No tak já si vydělám focením, natáčením. Spěcháš někde? No, jakože ani moc ne. Aha, víš, proč to chci vědět? Ne. Já jsem si chtěla zapamatovat okamžik, když jsem potkala toho nejlepšího kluka v mém životě. Prosím, jak se jmenuješ? Já jsem Dominika, ahoj. No, ale tak vy studujete bankovnictví, pojišťovnictví, když to vystudujete. Tak chci jít na výšku. Tak chcete jít na výšku, no ale přitom byste chtěla být herečkou, tak já nevím, jak to jako dáte dohromady. To se dá úplně v pohodě dát dohromady. Jo? No, budu chodit na výšku a budu hrát. Jo tak, budete hrát na výšce prostě. Ne, budu hrát ve filmu. Ve filmu? No. No dneska to není problém hrát ve filmu. A tak není to zrovna tak jednoduché. No? No to byl můj blog dětský, didlinka.d. Ale tak teďka mám jiný.